Třeba zelenou růžičku jsem nosila 13 knížek, se Zitou Kabátovou 8 knížek, s Pepou Dvořákem zatím 5. Jsem ani čarodějka, ani čarodějnice. Já v tom vězení potkala tolik slušných lidí. Tam se někdo naštval, tam se buď rozmlátili hubu, nebo se mnou zastřel. Takový ty tlučhuby. Když se mi chce, tak opravdu vidím každému až do žaludku. Ten život strašně rychle uteče a to, co v něm zažijeme, to je ten jediný majetek, který nám nikdo neveme.